Ten dámy a pánové, já se jmenuji Lukáš Mařek a já vás vítám u Original War, neboli jak já říkám, originální válka, nebo spíš ta původní válka, aby se to přeložilo lépe česky. Je to hra z roku 2001 a vyjelo ji Altar Interactive, která stojí i zejména za logickou hrou Fish Fillets. Já jsem se rozhodl, že natočím něco jenom tak pro zkoušku, poněvadž jsem si pořídil mikrofon a chtěl bych se naučit mluvit i před ostatními. Takže toto beru taky jakoby takový, dá se říct, taková zkouška, něco, já bych to vyzkoušel. Uvidíme, jak to půjde. Když jako napíšete do komentářů, jak se vám to líbí nebo ne, po případě něco upravím. Já jsem se rozhodl, že sama se začínat americkou kampaní v Original War, ale já mám radši tu ruskou, takže začneme tou. A jak vidíte, dohrál jsem na nejtěžší obtížnost, což upřímně řečeno, nedělejte to, pokud chcete zachovat všechny svoje vlasy. Já je díky bohu ještě mám. Takže to budeme hrát na střední obtížnost. Je to taková vyrovnaná obtížnost, bude tam jen pár překážek a doufám, že to bude lepší, než když jsem to hrál na těžkou. Ahoj arabské miny, které se odpalují z ničeho nic a AIčko přesně ví, kde je odpálit, co? Tak jdeme. Vítej, soudruhu. Operativní systém rudé armády se nakopává. Elektronické countermeasures jsou zapnuty. Zvláštní hlášení rudé armády, stupeň utajení přísně tajné. Vojáku, byl jsi vybrán na zvláštní misi. Strana a vlast tě pověřila mimořádně významným úkolem. Tak to jsem v prdeli. Profesor Scholze ti sdělí podrobnosti. Hrdinští vědci komunistické strany Sovětského svazu dosáhli historického úspěchu. V neobydlených oblastech východní Sibiře nalezly trosky starobylých přístrojů jiné civilizace. Současně s tímto objevem narazili na stopy Alaskitu. Tento katalyzátor studené fúze se dosud těžil pouze na Aljašce a byl pilířem zahnívajícího imperialismu Spojených států. Neboli kapitalismus. Vzhledem k zásadnímu významu tohoto objevu předalo Politbyro ústředního výboru další výzkum vojenským specialistům a naše šetření odhalilo neuvěřitelné skutečnosti. Stroje, které byly 2 miliony let pohřbeny pod zemí, vyrobili Američané. Kdo by to čekal? Jak mohli tito zaprodanci kapitalismu tak dávno vyvinout takto pokročilé technologie? Této otázce jsme museli čelit. A nyní známe odpověď. Tou odpovědí je přístroj, který jsme nazvali Tau Deflektor, neboli Scholzekapsky Livčicovo Tau Deflektorové zařízení. Lehčí by to nešlo. Tento přístroj jsme objevili ve stejné lokalitě. Jeho neuvěřitelné vlastnosti částečně vysvětluje skutečnost, že jako pohonou hmotu využívá Alaskit. Pokusy ukázaly, že předmět vložený do zařízení je přenesen na stejné místo 2 miliony let v minulosti. Vojáku, zájem strany a vlasti je jasný. Kdysi Alaskit nepatřil imperialistickým štváčům, nýbrž nám. Využili cestování v čase, aby ho získali a zneužili pro své mocenské zájmy. Počka, to je Petr Svoboda? Jak prohlásil náš velký vůdce a učitel Lev Davidovič Trocký. Alaskit je poslední berlička zahnívajícího imperialistického řádu. Teď jim tuto berličku vytrhneme s rukou a srazíme Ameriku na kolena. Svými hrdinskými činy vytvoříme nový, spravedlivý světový řád a napomůžeme konečnému vítězství komunismu. Prosím, ne. Probíhá vyhledávání. Čekejte, prosím. Mechanik 3. stupně Jurij Ivanovič Gorký, narozen 4. července 1980, bratr Vsevolod Ivanovič Gorký, bez dalších žijících příbuzných. Otec in memoriam, vyznamenán řádem V.I. Lenina za zásluhy během vietnamského konfliktu. Absolvoval Leningradskou státní technickou univerzitu. Členem KSSS od roku 1998. Poslední politická prověrka 2001. Potvrďte svou totožnost.
Totožnost potvrzena. Čekejte na zprávu. Soudruhu, vzhledem ke svým vynikajícím osobním záznamům si byl vybrán do jednotky speciálního nasazení dálně východní skupiny armád. Pomocí Tau deflektoru se přesuneš do minulosti. Tvým úkolem bude zadržet hordy chamtivých kapitalistických pohunků a zajistit, aby ložiska Alaskytu zůstala v místech, která jsou dnes v Sibiří. Důvěřujeme ti, vojáku. Neváhej položit život za vítězství komunismu a za Sovětský svaz. Děkuji, ne. Tak, teď spustíme, jak se říká, takovou introbesti, kde uvidíte přesun do minulosti. Sibiř. Jak je to hostinné místo? Protože dialogy ve hře jsou trošku potichu. Jak se dostanu do ovládání, tak se na to podívám. A tady ho máme. To byl asi bez pořád. Vysílačka, nebo tu nikdo není. Radši se to trochu rozhlédnu, jestli to nejsou Američané. No, to se budeš divit. Náš hlavní cíl spojit se s ostatními jednotkami. Dobře, tak já si to tady pauznu, přehodím si rychlost a podívám se na tu hlasitost, hned se k vám vrátím. Tak, vítejte zpátky. U našich dobrodružství s Jurij Ivanovičem Gorkým, neboli jak mu kamarádi říkají Burlak. Já mu taky tak říkám. Tak teď se vydáme tady na východ. Nejrozumější bylo jít rovnou na sever, ale my se trošku porozhlédneme. Na smrt není zrovna pěkný pohled. Je to tu horší než v moskevském řeznictví. Jestli mě taky dostanou, doufám, že se to odbude rychle. No, to doufej, pokud se dostaneš do nějaký ošemetný situace. Čest, soudruhu. Jak se jmenuješ? Desátník Gněvko, 21. četa, volací znak Vrabec 3. Objevil jsem se tu před několika dny. Zaútočili na mě opičáci a sebrali mi vybavení. Jsi první člověk, který ho tu vidím. Jmenuji se Jurij Ivanovič Gorký, ale říkají mi Burlak. Vysílačku mám rozbitou. Asi bychom měli zůstat pohromadě. Tak budeme mít větší šanci na přežití. Je to na tobě, Burlaku. Veď nás. A narazili jsme na jednoho z našich soudruhů, který jak to vypadá se ztratil. Tak teď půjdeme a teď vám něco vysvětlím. V Original War se počítá každý člověk. Pokud o něj přijdete, přijdete o něj na pořád. Takže hlídejte si je, pokud si hru budete chtít zahrát. Také má hra RPG prvky, tedy jak to tady vidíte. Tady je třeba Burlak, má vysokou zkušenost mechanickou dovednost. Jako teď to není zrovna jako EPS Rally, není to desítka nebo devítka. Ale časem se to zlepší. Da? Například Gněvko je trošku všestranější, ten je dobrý jako voják, i dělník, i mechanik. Pokud chcete, můžete z něj udělat i dobrého vědce, ale to půjde časem. Teď, abychom si zvedli trošku vojenskou dovednost, postřílíme tady ty vakumyši, co tady furt pobíhají. Připraven. Tak jdeme na to. To je zlej sen. Na ně. Jo, to mi povídej, soudruhu. Za chvíli bude po tobě. Soudruzi, provedu. Radši bych byl někde úplně jinde. To všichni. Žádný problém, soudruhu. A tady je ta třetí. Radši bych byl někde úplně eliminován. No neřekl bych, Burlaku ještě tam pobíhá. A
Dobrý, teď se všechny dosundal gněvko svým samopalem, ale je to nebo útočnou puškou. Spíš útočná puška, bych řekl, že je Kalašnikov. Ale v komentářích mě můžete opravit, jestli je Kalašnikov tedy AK-47 nebo AK-74, záleží na který model tady Rusové ve hře používají, jestli je to samopal nebo útočná puška. Já bych si připadal spíš útočné pušce. Jistě, soudruhu. Stůj, kdo jsi? Desátník Gněvko, 21. četa, volací znak Vrabec 3. Mechanik 3. třídy Jurij Ivanovič Gorký, volací znak Drost 5. Vykašli se na volací znaky, příteli, zapomeň všechno, co tě v Rudé armádě naučili. Tady žádná pravidla neplatí. Já jsem seržant Michail Vasiljevič Pokryškin. Co je zase tohle zatraceně? Pst, počkej. Seržant Charles Brown volá Alfo. Alfo, slyšíte mě? Teď se něco naučíš, Drozde. Slyšíme vás výborně, Browne. Běžte východním směrem k té skupince tří stromů na kopci. Pošleme vám naproti pátrací oddíl. Co se to tu bude dít? Pojď s námi a uvidíš. Tak jdeme. A se bral mi ovládání na Gněvkem. Teď si něco vysvětlíme. Naše barva je červená. Samozřejmě jsme komunisti, Rusové. Jenom komunisti. Co se týče politických věcí, tak politika na chuj tady. A naši spojenci mají fialovou. Tady mi sice jako bych mohl otevřít tutoriál, ale rád vám to vysvětlím v krátce. Červená a fialová jsou vždycky spojenci. Jsou to jakoby barvy pro Rusy v téhle hře. A modrá a modrozelená, taková ta teal, jak se řekne v angličtině, jsou nepřátelé, to jsou Američani. Uvidíme ještě časem, jestli tady, tak ještě jsou tu jsou tu ještě Arabové, to je žlutá a oranžová, anebo bílá, a je to na všechno přijdeme časem. Tak, můžeme vyrazit. Ještě bych mohl podotknout, že pokud chcete jako následovat své spojence, můžete, ale já radši preferuji vlastní ovládání. Ahoj, kluci! Odpráskněte toho amerického parchanta! Rozkaz! Pane bože, ne! Prosím vás! Tak tomuhle tady říkáte válka? Snažíme se je sejmout dřív, než zjistí, kdo jsme. Nemůžeme je nechat, aby navázali spojení. Je to jako na střelnici, soudruhu. Děsná legrace. Mně to tak legrační nepřipadá, Belkové, ale chtějí nám ukrást, co je naše, a tak nemůžou čekat nic jiného. To není válka, to je obyčejná vražda. Není to příjemné, ale chápu, že je to nutné. Nesmíme je nechat zvítězit. Jestli se bojí umřít, neměli sem vůbec lézt. Jen tak mimochodem, Pokryškin ohledně toho, že Američani nevidějí, kdo jsou. Tak, teď už můžeme vyrazit zpátky na základnu SM Kirov. Co pak už jste ji začali budovat? Měli jsme čas. Tau deflektor nás sem nedopravuje v pořadí, v jakém jsme odlétali. 3 roky sem nebo tam, žádná míra. A přistává se na různých místech. Bloudil jsem 2 dny, než jsem narazil na prvního člověka. Takže jak dlouho už tady naši soudruzi jsou? První, kdo přiletěl, byl generál Morozov, loni 7. listopadu. Dnes je 13. března 2. roku NKL, nového komunistického letopočtu. Morozov začal budovat základnu VI Lenin a potom... Michaile, na sever od vás jsou amíci. Vezmi svý chlapy, najdi vetřelce a zapije. Rozkaz, Kirove, jdeme! Konečně nějaký vzrušo, doufám, že to nebude moc jednoduchý. No, Belkové uvidíš sám. Mimochodem, Belkov je jedna z mých nejoblíbenějších postav Original War. Uvidíte sami. Tak tady to je. Připravit zbraně a náboje. Dime, útočí na mě Rusové. Soudruhu Pokryškine. Všichni zpátky. Myslím, že tady ano. Je to marný. OK, Dime. Začali zdrhat. Zatraceně. Co teď budem dělat? Otevřený útok zjevně nebude to pravé. Nemůžeme vyhrát. Soudruh Pokryškin byl skvělý voják. Pokryškin byl náš velitel. Bez něj se musíme vrátit do Kirova pro rozkazy. Proč? Máme jasné rozkazy, soudruhu. Zničit tu základnu. Zkusili jsme to a nepovedlo se to. Tak musíme vymyslet nějaký lepší způsob. Burlaku! Možná má pravdu, musíme si to rozmyslet. Třeba se můžeme krýt za stromy. Zbláznili jste se, potřebujeme posily! Ty jsi tady pořád volal po nějaké akci. A teď se lekneš ženské a hromady pytlů s pískem.
Nebo snad na to nemáš? Burlak má pravdu, to zvládneme. Natrhneme těm amíkům prdel. To natrhneme, ale nejdříve budeme žádný trošku na jich a trošku si za... budeme mít takovou tak cvičnou střelbu. Uvidíte hned sami. Se do toho dám. Ano, soudruhu. Tak dobře, soudruhu. Dobře, to byl jeden opičák. Uvidíte. Souhru do boje. Co dál si souhru do boje. Nedivím, že jsme se nikoho nedovolali. Opice nám udělali z vysílačky hromadu šrotu. Podívejte, to byla moje vysílačka a je po ní. To je zlej. Tak, jedna opice nám se utekla, ale teď by to tady mělo být bezpečný. Takže tady nám přiletí posily. Nějak se omlouvám, pokud budu spoilovat děj, ale já si neumím pomoct, jako když hraju hry, které mám rád a budu je komentovat, tak tam se na to pozor už, už v budoucnu. Jistě, soudruhu. Tak dobře, soudruhu. S radostí. Tak, na další úkoly, soudruhu. Svým vojákům, svým jednotkám můžete taky dávat rozkaz buď stát, nebo pohov. Takže to pohov znamená, že budou chodit třeba jen kousek tam, kousek tudy. Když dáte ale pozor, nebudou se hýbat, což se hodí, protože ty to zrovna potřebujeme. Tak vezmeme, kde Javorská je nejlepší, tak ta bude v čele spolu s Belkovem. A Burlakem, ať se zacvičí. Takže ti, no vlastně čtyři, Bluško taky jakoby... Žádný problém, soudruhu. Už žádný spozory. Rychle, Tyme, Rusové jsou zpátky. Vydrž, pošlu ti na pomoc opičáky. Pozor, střílejte na ty velké opice. Ustup. Připraven. Tak jsem tady, soudruhu. Skůru do boje. Soudruhu, dokončeno. Další úkoly jsou... Dobře, tak to máme tohoto, opičáky jsme vyřídili. Ty parkaní se schovávají za stromy. Odstup je nesejmu. Da? To už je sejmutí, dobře. Kde je Gněvko? Připraven. Tady. Zajatce nebere. To? Na ně. Radši ne, radši ne. Zatracený komouši. Naše situace je zoufalá. Tak dostali jsme ženskou. Promiňte mi, ale jsi nepřítel. Dobrá práce, soudruzi. Pěkně jsme to tady vyčistili. Jsem na cestě. Na ně. Za chvíli bude. Dojďte do stavu za sovětský svaz. Mé vojenské šokáci se zlepšili. Já? Ano. Máš pravdu, soudruhu, byl to úspěch. Smazali jsme své dluhy, tak se můžeme vrátit se vztyčenou hlavou. Ví někdo z vás, jak se dostaneme zpátky do základny V.I. Lenin? V.I. Lenin je hlavní základna, leží na jih od nás, ale SM Kirov je mnohem blíž, na východ. Odvedu vás tam. Tak jdeme. Tak, teď se vydáme na jich. Tak, teď abych vám něco vysvětlil, možná... Teď mě zrovna nic nenapadá, ale můžete se ptát v komentářích a třeba vám na něco i odpovím. Poněvadž toto je pro mě jakoby zkouška, tohle dělám. Jak se dá říct poprvé, takže sám nevím, jako co říct, nebo jak to říct, tak můžete klidně. Tak jdeme. Jistě, soudruhu. Myslíte, soudruhu? Jak říkáš, Belkové, tak jdeme. Hned se do toho dám. Dobře, jistě, soudruhu. Vy to tady nevidíte, no možná to vidíte, ale tady máme takovou rudou plochu, to je vždycky k konci mise, tam se máte dostat, nebo něco převíc, co záleží na misi. A tam se jako máme dostat. Dobře, soudruhu. Všem. Tady je Kirilenková, volací znak Tetřev 4. Slyší mě někdo? Kde jste všichni? To je zdravotnice z naší čety. Slyšíme tě. Udej svoji polohu. Nevím. Je tady nějaké jezero a vodopád. Zůstaň tam, Kirilenková. Víme, kde to je a jdeme pro tebe. Ano, soudruhu. Tak jdeme pro doktorku. Vyrážím, soudruhu. Tak jdeme. Proč pro doktorku? Věci mimo toho, že můžou vyvíjet v laboratoři technologie, můžou i léčit. Co se to tu děje? Proč jsme nepřistáli po četách? Tau deflektor nefunguje tak, jak jsme si mysleli. Vysvětlíme ti to na základně. Ale nejdřív se odtud musíme dostat. Ráda pomůžu. Další úkoly, soudruhu? Dál. K
krvácení zastaveno. Tak, Hněvko je vylečen ze svého žlutého stavu v červeném. Tak jdeme. Jo. Než ukončíme misi, tak mám něco vysvětlit nějaké mechaniky, ale to vám můžu vysvětlit třeba příště, nebo když se zeptáte. Já hlavně, co se týče, já potřebuju hlavně feedback, jestli je tohle dobře nebo ne. A no, potřebuji, abych právě hlavně feedback, jestli to dělám dobře, jestli je třeba něco zlepšit, jestli je třeba něco zlepšit, nebo jestli je něco dobrý. Já to natáčím přes GeForce Experience, takže uvidím, jak se mi to povede. Uvidíme. Tak já jdu. Žádný problém, ano, soudruhu. Tak já jdu. Provedu, soudruhu. Žádný problém, soudruhu. Tahle cesta vede do Kirova. Už se nemůžu dočkat, až si dám skleničku vodky. Nebo radši flašku. Já radši ne. Tyto medaile, co jsme dostali, ukazují zvláštní nebo vedlejší úkoly, které my si můžete udělat, a máte za to buď bonusové lidi, zásoby, nebo třeba v příštích misích se to může i probíhat jinak. To se uvidí, ale tady máme, že nikdo neunikl, takže tým jako s tou ženskou neunikli. Zachránili jsme oba, kteří jsme přistáli, teda Hněvko už tady byl, ale Krylenková přistála. A bez ztrát, takže jsme o nikoho nepřišli. A bez nahrávání, což je tak trošku pro mě problém, poněvadž já co pedant, tak já se musím dohrát na jedno brkové v Original War. Pokud bych si to ukládal a jde to, jako abyste dostali medaile, i když si to třeba uložíte, uložit a skončit, což je funkce, která je tady právě v hlavním menu. Tak se podíváme, co můžeme zlepšit. Takže javorsky dáme mechanika. U těchto těch vojáků je to upřímně jedno, poněvadž uvidíte, s čím bych vylepšil Belkova. Což dělnictví. Abych vám to vysvětlil, proč třeba bych mu nemohl dát třetí level vojáka, což můžu. Je to o to, že když třeba Belkov by měl level 6, 7, třeba úroveň 7 vojáka, a měl třeba jenom jednu nebo dvě úrovně v těchto těch, tak by toho moc nevydržel. Ale když ho třeba posílím v ostatních dovednostech, tak bude mít výdrž větší. A k tomu všestranní vojáci se hodí. V ruských misích je to právě potřeba, abyste měli ve své lidi všestranné. Což je třeba jako Hněvko, kterému zlepší mechanickou dovednost, a Burlakovi zase vědeckou dovednost. Kerylenkou na dlouho neuvidím, ale dám jí vojenskou dovednost, aby se trošku, jak se tak říkajíc, jako vydrželo. Tak já se pro dnešek s vámi loučím, doufám, že jste si video užili, teda co jsem to nahrál, a doufám, že budu moc pokračovat. Tak já vám děkuji za pozornost a uvidíme se někdy příště. Naschledanou.